teď absolvovali souvrat. Takovouto skupinu létá pouze skupina Flying Bulls Aerobatic Team, kterou teď tady vidíme na naší obloze. Půl v recruit na záda s tlačeným půlpřemetem. Teď se dívejte, za chvilku přijde ten tlačený půlpřemet. A přeskupení. Okamžité přeskupení do formace štafle. A aby se to nepletlo, teď udělají stejnou formaci, jenže v letu na zádech. Dobře si dívejte, za chvilku to přijde. Kladný tlačený přemet. Teď to přetočili do té skupiny ve štaflích na zádech. No to je nádhera, podívejte, jeden na druhém, kolečky míří ke kabinám. Zasluhují aplaus. Skupina Flying Bulls Aerobatic Team. Radka Máchová, Miroslav Krejčí, Jiří Saler, Jiří Vepře. Opět do přemetu a měli by změnit úhel. Teď to přijde. Všimněte si, jak se drží pohromadě křídlo na křídle. Skupina navázala na umění svých předchůdců. Tradice té skupiny sahá až daleko, daleko do let 60. do Olomouce, Chrudimi, především i dalších míst v naší republice, kde se létala skupinová akrobacie. Ale tohle je absolutní vrchol. Dokonalý přemet. Půl přemet. A teď výkrut v celé skupině, jak kdyby to bylo jedno letadlo, pohleďte. Rychlosti se pohybují mezi 200 až 350 km/h. A opět změna směru. Znovu do souvratu. Ano, to nelétá žádná skupina s pístovými motory na světě. Něco takového, co teď jsme viděli. To je velmi náročné pro prvotřídní pilotáž. Není snad lepších reprezentantů naší republiky, než jsou tito skromní lidé, kteří jezdí po světě a reprezentují naše barvy, dovednost našich pilotů, ale také dovednost konstruktérů a techniků, dělníků z našich továren. Tak, znovu ta sestava absolutně přesná. Teď vidíte něco unikátního. Ti dva se otočili na záda a dva letí normálně. A se tvoří, a podívejte, přetvoří tu skupinu do výkrutu v téhle formaci. Dva na zádech, dva pozitivu. Úžasné. Nevídané představení.
Když se tak na to díváme, chtěl bych jenom podotknout, že pravé křídlo letí Miroslav Krejčí, vlevo Jiří Saler a ten poslední, ten to má velmi náročné v tom boxu, to je Jiří Vepřek. Skupinu vedl dříve Jiří Tlustý, po něm nastoupila vynikající pilotka a akrobatka Radka Máchová. Neuvěřitelné, podívejte. No, takhle se přetočit. Tak, oni se trošku rozeběhnou. Teď se znova doženou. Nejtěžší to má vždycky ten, který zůstane vzadu, protože musí dostihnout skupinu a rychleji dotvořit do původního tvaru. Tady se jedná vždy, ten základ je box. Tvar boxu. Nádherný výkrut ve skupině, podívejte. Půl výkrut a dokončit jej do celého výkrutu. Úžasné! Zasluhují znovu aplaus. Skupina, která skvěle reprezentuje české barvy. Teď se dobře dívejte, co bude následovat. Let na zádech, přetočení a zrcadlový let. Ta letadla jsou tak těsně u sebe, že při nácvicích se i stalo, že si odřeli vzájemně směrovku. Tak blízko je jeden druhému. Podívejte. Fantastické. Radka Máchová, Miroslav Krejčí. To je ta dvojice, která nám teď předvedla tuhle úžasnou figuru. A už je dožáný ten třetí. To mělo svůj důvod, za chviličku uvidíme proč. Teď se blíží trojice těch letounů, srovnaná do šípu, ale už nastuduje něco, co je nevídané. To se jmenuje i pitch roll a je to rolování sudů kolem dvojice letící na zádech. Figura, ke které se odvážili ve světě pouze piloti na těžkých strojích s velkou převahou výkonu motorů. Tady to je skupina letící s motory o výkonu 300 koňských sil. Fantastické. Fantastické. Radka Máchová nám napsala, že to je ryze česká motanice, to, co budou předvádět. Je to pravda. Ona to říká tak jako zlehka, ona je skromný člověk, který tak docela skromně vypráví, že jim to docela jde. Ale faktem je, jde jim to znamenitě, a to tak, že všude po světě šíří slávu naší země. Samozřejmě někdy i s velkými problémy, protože jako žena, když řídí skupinu takovýchto akrobatů například v některých arabských zemích, tak měla velký problém, protože v Arábii bylo v některých státech velmi těžké pochopit, že žena může řídit muže a že vůbec může žena létat takovouhle akrobaci. Byly to velmi složité chvíle pro ní, ale nakonec dokázala oprávněnost svého postavení. Podívejte ten rozchod. Nádhera. Úžasné. Rozoběhnou se do všech stran a ten jeden z nich tu zůstane. Kdože to je? No, to je Jiří Saler, vynikající pilot, nositel zlaté medaile z mistrovství světa v letecké akrobacii, jeden z členů toho zlatého českého týmu. Teď bude střet nad letištní plochou. Jo! No, viděli jste to? Úžasné. No a Jiří